Čau, jak se vede lidi, tady je zase Luxatik a já jsem strašně rád, že vás můžu přivítat u další epizody Night in the Woods. V minulý epizodě jsme byli na party, kde jsme zjistili, že May je hodně filozofická, hodně depresivní a hodně proslovová kočka. Víceméně potom asi byl ten divný sen, že, jestli se nepletu. Jo, potom byl ten divný sen, který zatím není nějak vysvětlený, jenom jsme rozbili nějakou tu sochu děkana nebo někoho z univerzity, kdo nás naštvala, ale uvidíme, kam se to ještě posune dál, tady ten děj, nebo tady ty sny, nebo celkově, co se bude dít dál. Takže jdeme stát. Pardon. No. Ten byl divný. No, cítím se strašně. A asi i tak vypadám. Spálím tuhle místnost do základu. Se mnou uvnitř. A prožiju zbytek svých dní jako kvílející duch. Jo. Bez plánu. Zapomínám, čím se... Jo. O bože. Měl jsem pravdu. Vypadám příšerně. Spálíme to. Nebo spíš, spálím to. Teď tak přemýšlím... May? Teď nevím, jestli říkají matka nebo otec. Ano? Pojď a pozdrav. A dobře. Koho jdem pozdravit? Grega? Tátu? Ne, jdem pozdravit matku. Ten výraz. No, za to. Vypadáš strašně. Jo. A divoká noc? Je to tak vidět? Ne, jen jsem říkala, že vypadáš strašně, protože tě miluju. Logika? Matek. Děkuju. A pokud bys o ničem chtěla promluvit? To je v pohodě, mami. Zdá se, že většina dělníků už vyklidila městské centrum. Konečně! A... Jo, už to dělali Churchill Steps. A... vedení. Super. A za to nechci, abys lezla po těch věcech. Mami, je mi 20. Aha, a to znamená, že za to můžeš jít do vězení. Nikdy mě nedostanou. Okej, takže jo, už to chápu. Takže fakt je to naše teta, je to Molly, takže ten policajtka je teda policajtka naše teta, ale... Ale tak pro příště, nevadí. A tvoje teta Molly tě tam chytí. A nikdo nedokáže říct, co potom s tebou udělá. A říkala jsem ti, že se mi viděla včera před domem. Opravdu? Jo, byla tam celá divná a mluvila v hádankách. Nevím. Všechno je zamotaný dneska. A každopádně je to nebezpečné. Pamatuješ si na Susie Kushner? A bože, mami, nepamatuju. Určitě jsem neslyšela ten příběh tisíckrát. Oh, fuck. Toto asi nepřiložím. The paper used the word fried. Jo. Usmažená zlato. Noviny použili slovo usmažená. A teď nemůže používat přídavná... No, prostě... To je jedno. Nemohla už potom mluvit. Skoro. A mami, to je hrozný. Vidíš, to je přesně ta věta, kterou už Suzy neřekne. Ta matka je šílená. Takže co máš dnes plánu? Nevím, asi se půjdu podívat za Gregem a Beou, co podnikají. Budete něco dělat společně?
Nevím, nemyslím si, že spolu chodí moc často ven. Teda pokud pominu, no, jako, víš co, s těma věcma z kapely, jakože si s nima hrajou, víš jak to myslím, protože já ne. No, je to jen tolik dní a hodin v našem životě, no jakože, chápete. Děje se něco, že tady všichni lidi mluví jako štěstíčka od Číňanů? Takový ty koláčky, víte co, ze kterých se vytáhne takový to štěstí, který máte dneska, spotkáte úžasný den, teda ne den, ale dneska budete mít úžasný den a potkáte někoho úžasného a tak dál. Přátelství? Pardon. Fakt se omlouvám, jsem trošku nachlazený, takže trošku mě přeskakuje hlas, nebo musím se občas odkašlat, takže co mi to prominete. A přátelství jsou jako stromy. Aha. Musíš je zalévat, aby vyrostly. A každý z nás má tolik vody. A už jsi někdy zalévala strom? Ne, Bůh to dělá. OK, jdu ven. Uvidíme se později, zlato. Každý má starost o to, co děláme a o to, co uděláme. Že by May byla opravdu taková psychokočka, která je nestabilní a lidi to viděli a proto měli strach a snažili se... A tak tady neprojdeme pořád. A snažili se, aby neudělala nějakou hloupost, kterou udělala třeba předtím. Nebo prostě ví, že je emocionálně nestabilní a že by mohla udělat teoreticky nějakou hloupost. Čau, May. A čau, Summersy. A neviděl jsem tě v novinách včera? Ne, počkat. Co říkal? Nicméně je to krásná hudba, že když tak zaposloucháte. Bože, o čem já to mluvím zase. Jo, byl to doktorův předpis. Jo, doktor Hank mi taky dal jeden. O, dobře, taky jsi měl problémy se stekem? A kradl jsem léky z Humpanter lékárny. O bože. Já nevím přesně, co to žurnal znamená. To bude... No prostě, ale že ten doktor Hank používá něco, co nevím teďka úplně jak to přeložit, jako nějaký lék na všechno. A funguje to pro tebe? Ne, ale rehabilitace a nějaký program, nějaký plán pomáhá. A taky se ze mě stal docela dobrý poeta. Chci slyšet jednu? A ne. OK, možná někdy jindy. Jasně, že jo. Ne, že bych měl něco proti básním, ale mám strach, že bych při překládání takový věci strašně pohořel a asi by to nebylo úplně pěkný, takže takže si říkám, radši to necháme plavat a třeba někdy s ním pokecáme, někdy jindy, ale teď jdem vlastně za Gregem a Bay, ale kde můžou být, ty? Tady je Fat Pocket, tady je Telsoft. Tady je to centrum a tady je Old Pickaxe, takže možná tady bude. A tady Bay. Čau, Bill. Čau. Omlouvám se za včerejší noc. A prostě se mi neudělalo moc dobře po tom, co jsem měla lék proti nachlazení. Takže, no, prostě nevěděla jsem, co jsem čekala, že se stane. Já se omlouvám za to, co jsem řekla. Víš, já si to moc nepamatuju. Ale co už. A hurá pro alkohol. Nové městské moto. Super, takže z Base jsme toho moc nevyřešili.
Jen jsme se jí omluvili, což je fajn a to se taky počítá. Tady je Partyburn. Tam vlastně se kdysi domlouvali, že to bylo tam asi se dřív hrálo, pokud si dobře pamatuju. Video Outpost. Co to? Co? Ne! Ne. Past abilities jsou pryč. Už žádná pizza. Žádný velký sál. Žádné speciální narozeniny. Tohle je ta nejhorší věc, co se mohla stát tomuhle městu. Od potopy, která vzala... A co je horší? Zoo, kde si můžete hladit zvířata nebo minigolf se zmrzlinou? Od té doby, co zmizel minigolf se zmrzlinou. Letní noci, jezení zmrzliny. Hraní ho z nějakýho, jako, jako minigolfu. Všechno zmizelo. Tohle je tak depresivní. Jomej, všechny věci se mění. A ty jsi kdo? Ty mě nepustíš? Ne, ty se na mě budeš tak dívat, jak tady poskakuju. No dobře, tak co mi chceš říct? A docela malej, ale... A to říct, no dobře, mě je taky malá. A ahoj, a Jeremy? Jeremy Wharton? Nikdo mi tak neříká. A okej. Germ Warfare, to je jako válečnictví za mikroby nebo tak něco, ale to je jedno. Germ Warfare. Tak to zůstalo? Jo. Je to v pohodě jméno. Tvoje jméno je May. A jo. Je to v pohodě jméno. A okej. Okay. What the fuck, co tohle bylo zase za konverzaci? Bože, to je nějaký divný týpek. Gregu, čau. Tak se podívejme, kdo to je. Jop, naživu další den. Jak se cítíš? Docela nic moc, když jsem šla městem. Ale nevím, tohle pomohlo. Čerstvý vzduch. That's why she's getting around here. No prostě, jak čerstvý může vůbec tady jako v okolí bejt. Delikát. No a co se děje? Že bychom se zacvičili. A nezacvičíme si s kapelou? Nebo... My dva pro kapelu. Kapela je tady, kapela. Co ty tady děláš? Jeremy. Teda, Germ Warfare. Zkouška. A jo. A jednou jsem se vyboural na kole a... No, prostě to kolo mi prošlo nohou. Oh, bože. Ale bylo to docela cool. Jo, to asi chápu. Dobře. Kdo ho sem přivedl? Kde udělali s tím něco? OK, děcka. Budu muset brzo vypadnout. A kam jdeš? Rodinná záležitost. No, dobře. Ale jen pro dnešní noc. OK, tak jdeme na to? Jo, jdem na to! A moment, já neznám tu písničku. Jako vůbec neznám. A taky si skoro nepamatuju, jak se hraje na basu. A to bude v pohodě. A to nebude v pohodě.
nulové sebevědomí. Ne, jen neznám tu píseň. Takže co budem dělat? Kreténi. Ok, divný podzim. Ne, moment. Moc brzo. Moc špatně. Celé dobrý. Už se do toho dostávám. Solo. Basové solo. Jedeme. Super. Nice. Tak to nebylo tak špatný. Docela dobrý. Jo, bylo to v pohodě. To už jsem někde slyšel, tady tu konverzaci. Jo, nebylo to špatný vzhledem k tomu, že neznám tu písničku. Co je novýho? Umři někde jinde, divný podzim, Angus, Čerm. Bože. Jo, to je, že uhořím, tady to, kašlu na policii. Bože, co to je za obrázek? Všechno je špatný, tada, je to Selmers. Co mi teda? Hej. A Angus odjíždí na noc? Jo, bude to nuda. Teda spíš, nebo bude se nudit, teda spíš já se budu nudit, kdybych neměl plány. A plány? Zločin. Oh, zločin. A jo, a máš už nějaký zločin? Jasně, že jo, jasně. Wow! Takže... Co máme dnes na programu? Teda víme, že zločin, ale jaký? A našli ho vzadu na dvorku. To naštve. Už tam byl nějakou dobu. To je depresivní. Opravdu? A jsem jen myslel, že to je jako super syrový. Ne, myslím jako zapomenutý food donkey. Jo, vím, docela šok, že? Myslím, že v druháku jsme vybarvovali obrázky na tisku zdání. A myslím, že byly jakože ve stylu food donkey. No a dávali tady do těch oken. Jo, pamatuju si na to. A byl to osel oblečený jako krocan. Jo, děsivý. Stejně jako tvoje oči, mej. Jo, hodně děsivý. A co udělali se vším jídlem?
Oslo, jak jsem říkal, Oslo krocaně dostali. A jak to zkrátit do češtiny? Oslo krové. Běžte do háje s tím. A co tady děláme? Zločin. Okej, no tak jako... Jsem pro. Žil jsem příliš čistý život, mi. To teda jo. Řídíme tohle město. A proč nejdem dovnitř? Hej! Hej, co to děláš? Já, myslím... Jo. Všiml jsi mě. A co? Oje. Ojo, tady přichází. Kdo? A myslím, že ho neznáš. No zkus to. Cože? Kdo přichází? O bože. Co to je za zápach? Lepidlo. Ale ne to je. Jak se máte, dámy? Zatracený Steve Scriggins. Pff. Ne, takže on dělal... Opravdu jsi teď udělal prdící zvuk? Ztratili jste se, dámy, nebo tak něco? Dohoda je dohoda, Steve. Já nezapomněl. A kde to teda je? A vzadu. Pamatuju si tě teď. A vsadím se, že všichni si pamatujou tebe. Co tady děláš? Tvou mámu. Ha, úžasný, Steve. Jako vždycky. Cool. Jsem tvůj nový táta. A Steve, na mou mámu nemáš. Je to výzva? A dobře. Můžeme toho nechat. Jak se ten typek jmenoval? Už jsem zapomněl. Ale vůbec se mi nelíbí. Ovšem, to, co vidím na tom obrázku, vypadá mnohem zajímavější. A takže tohle pořád funguje? Já. Znáš Beth Hofstedovou? Jo. Byla tady tak před 6 měsícem a říkala, že to mluvilo. Wow. Dokonce nemusela stisknout tlačítko. Ale nevím, moc bych na to nesázel. Znáš Beth? Trochu. Je tady hodně lepidla. Jo, myslím, že jo. Co se tady podniká? Co se tady děje? O čem se to pořád bavíme? Můžeme něco dělat? Konečně. Ne, tak ne. Že by teď? Ne. Zatraceně. A co se děje? Někdo zamknul ty podělaný dveře. Vsadím se, že to byla Beth. Nebo Levi. A nebo... No, to je jedno. A takže... Doufám, že jsi neukradli. Z opuštěného obchoďáku. S odemčenýma dveřma. Co je vůbec za těma dveřma? Asi bych to dokázal otevřít. A nebo já můžu jít pro svoje věci, jakože ty, jak se tomu říká. Šperáky.
Vsadím se, že tam někde klíč. Ha, co už. Aha. Takže... Dobře. Jdem hledat klíč. Greg si připravuje šperháky? Ne. On skoro vypadá, kdyby dělal úplně něco jiného, ale to je jedno. Yes. Nice. Ne. Támhle to vypadá, že jsou klíče. Takže já si myslím, že se nebudu muset zastavovat, že udělám takový ten klasický... trojskok? Ne. Co tady děláš? Hledám něco, čím mu pomůžu vyrazit ty dveře. A... cool. Já se dívám po klíči, protože jsem chytřejší. Aha. Ale já potřebuji do něčeho praštit. Blbost. Jo, počkat, můžu ještě tady. Super. Máme klíče. Není divu, že tohle místo se potopilo. Lidé nechávali klíče všude kolem. Asi mi nebude vadit, když si posloužím. Našla jsem nějaký klíče. Lidi? Geniální. Idioti, přestaňte kopat do těch dveří, než si něco zlomíte. Já nejsem idiot. Oh, Fermin. Hej, idiote, Agriku, přestaňte kopat. Mám klíče. A kde jsi našla? V kanceláři, tam nahoře. Není divu, že tohle místo se potopilo. Nechávali klíče všude kolem. Jo, to bylo přesně to, co jsem si myslela. A docela mě štve, že máme stejné myšlenky. Taky jsem si myslel. A co jste volná? Proč to musel být Steve? Jo, Steve se jmenuje, děkuju, mej. Měl pozvánku. Nebo něco v tom bylo. Co tam bylo? Rozbil jsem přední dveře. Co to sakra je? O bože, tyhle lidi. Byla jsem z toho dřív hodně vystrašená, ale taky se mi to hodně líbilo, tady ty věci. Když je daj dopředu. Hýbali se. Vypadaj hodně malý, když jsou na kousky. Asi. Nevím, pořád mi připadají dost velký. Dokonce tyhle věci byly fakt obrovský, když je měli venku. Ok, krademe jednu tady z těch. A je to vůbec krádež? Bude lepší, když o tom budeme mluvit, jako o krádeži. Cool. Já. A co? Já. A jsi v pohodě? Já. Přestaň křičet. Nemůžu se vybrat, všechny vypadají krutě. Ale můžeš si vzít jenom jednu. To je dohoda. Rychle. Nech mě vybrat. A... tak jako... tady ten zajíc vypadá nic creepy. Bože, pamatuj si tyhle věci mnohem méně hrozivý. Předtím byly mnohem vyšší, nemohla si vidět jejich obličeje.
Já se pořád musím dívat na ty vaše ženštělý ksichty. Myslím si, že tady ten je docela pěkný. Myslíš si, že je pěkný? Steve, ty jsi nemoc. Jako choroba, jako štveš mě. Tak co mi kdy? A kterýho? Jsem hodně špatný v rozhodování, když o něco jde. Teď jsi vybral obleky, když jsme šli na promoce. Jo, v tom jsem docela dobrý. Pamatuješ si, jak Tim Whitley a jel v takovým obřím traktoru? Jo, pamatuju. Takže už jsi vybrala? Jasně, že jo. Cool. OK, děti. Půjdeme s králičí hlavou. Cool. Mechanický zajíc. Konečně, zatraceně. Buď ticha, Steve. Víte co, já nenesu nic. Uvidíme se, dámy. Steve? Jednou vás najdou mrtví. Říkali, že jsme smradí, jakože to je špatná věc. Na to mě nezajímá. Je to odpad, kriminálník. A myslím si, že byl špatný nápad ho sem vést. Jo. Co za dohodu si s ním uzavřel? Může si odníst, co chce, když pracuju ve Snack Falconu. Nebo když tam zrovna jsem, nasměje. Vidíš? Kriminálník po celou dobu. A někteří lidi. Takže máme nějak rozbít okno nebo něco, aby jsme se odsud dostali? Počkat, že by nás tady zamknul? Bože, pořád cítím lepidlo. Moji sousedí si určitě budou myslet, že jsem na drogách. A nebo že lepím strašně moc věcí. A okej, takže opravdu poneseme tuhle věc celou cestu po schodech nahoru. A bude to super. A ty tak umřeš. Rozmáště ti to jako palačinku. ale vážně, nezabij mě. Sleduj mě a já ti budu dávat signály. A rozumím. Takže? Sorry, Gregu. A promiň. No, bylo to docela hustý. A jsem ráda, že tě to nezabilo. A určitě bych tady strašil po celým tom schodišti. A připraven? Jo. Bože. Stojím, dobrý. Bože. Co tohle je zase za minihru? Už tam budem. Teda aspoň v jedné části. Dobrý. Jsem tak stáhnej. Já vím. Pamatuješ, jako když jsi pracovala celý den, když jsi dělala tohle? A sadím si, že jsi seděl celý den na zadku. Jenom část toho. Většinou stojím. Tak jenom dál. Moje ruce jsou totálně zdechlý.
Moje tělo je totálně zdechlý. Pojďme, ať už to máme za sebou. Souhlasím. Jdeme na to. Pardon, nevím, proč jsem tady najednou zmáčkal tlačítko. Ten klavír mi asi nějak znervoznil, nebo já nevím co. Kdo to vymýšlel, tak je hodně škodlivý člověk. Tohle bude na dlouho. Vždyť je to tak jednoduchý prostě, jenom ani nemusím spíchat nějak. Jen se řídit instrukcema. Není na tom vůbec, ale vůbec nic těžkýho. A už jsem to dvakrát, nebo ne, vlastně třikrát už jsem to podělal. I když na tom není vůbec nic jednoduchýho, teda těžkýho. Ale ne, proč jim dolů? Hlavně teď to nepodělat, Klidu. Jo. No, budu se muset podívat na to, jak to přidělat. Ne, jak to opravit. A Angus se nevrátí do zítřejší noci. Promyslím to později. Nechceš jít někam na jídlo? Jasně, že jo. Škoda, že jsi nepřerazil páteř. Škoda, že tvoje ruce neupadly, nebo spíš, že se neurvaly. Škoda, že jsi úplně totálně šíleně nezmrzačil. Škoda, že jsi nespadla a nevyrazila si zuby o schody. Škoda, že jsi neuvízl pod tou krabicí. Nápodobně. Ještě jsem neskončil. A potom, že jsi neuhořel zaživa a při požáru. Škoda, že jsi nevlezla do ventilace. Abys utnikla ohni. A tam by tě to uvařil. Starý dobrý časy. Pořád cítím lepidlo. Myslí na něco jiného. Nemůžu. Jsem svetovaná z lepidla. A myslí na pirošky. Měli pirošky, když jsi byla ve škole? A v jednom kostele je prodávali během prázdnin. Hostina perpetuálních pirošek. Hej, kámo, jo? Otevři pusu. A proč? Věř mi. Tohle je opravdové přátelství. Co to má být zase? Okej, zůstaň jak jsi. Co my tady vymýšlíme? Třeba tenhle. Šiši. Ne. Můj obličej! Sorry, Gregu. Teď. Ne. Tak zkusíme zelený. Třeba poletí mnohem líp. Teď. Yes! Nom. To by šlo. Teď. Yes. Hej, ta hra mě baví, že zatím nevím, co je tady za příběh,
Ale strašně baví se tady tak poflakovat, tady ty miny různý. Není to nějak těžký, nebo že by to bylo náročný, že jo, ale... Je to takový... příjemný... zpestření. To, co tady dělám. Další nám pyrohy. Na, zatraceně. I víš, že většina z těle pokusů mě trefila přímo do obličeje. Omlouvám se za to. Myslím, že budu nemocný. Opravdové přátelství. Nechat tvé přátelé, aby z tebe byli, aby jim z tebe byla špatně. Opravdový přátelé. Opravdový přátelé. Připadá mi to jako poprvé, co jsme takhle spolu venku. A jaký to bylo? Bylo to fajn. Stejně tak, kámo. A jak to šlo? A dobře. Nebo jakože, jak to jde, spíš by bylo jako lepší. Pardon. Je to divný vidět, že máš normální práci, kterou máš rád, do který rád chodíš. A jo, pracuji podle plánu. A plánu? Zářivý přístav? Bright Harbor? Bright Harbor? A jo, přistěhujeme se do Bright Harboru. Kdy? A myslím na jaře. To je jako za pár měsíců. Jo. O. Měla bys nás přijet navštívit, když se usadíme. A proč zrovna v Bright Harbor? O mej, je to tak cool. Byli jsme tam v létě. A jsou tam jakože obchody s nahrávkama, divný bary. A všichni jsou cool a víš, jako volní. Wow. Tam jsem taky dostal své tetování. Nechal jsem udělat tetování. Cože? Jo. Ovcu. To je ovce? Jo. Proč ovce? No, ten týpek, co mě tetoval, tak byl jako celkově dost vypadal dobře. A ani to nebolelo. Teď jsem moc nepochopil, ale nevadí. Ty máš tetování. Stěhuješ se do Bright Harbor. Jo. Oh. Co je špatně? No nic. A jak dlouho si myslíš, že ty zůstaneš ve městě? Nevím. Pomůžu ti něco vybrat. A dobře. A bylo to super, že jsme spolu dneska vyrazili. Docela jsem se nudil poslední dobou. A neudělal jsem nic špatného v hodně dlouhé době. Proč? Angus, plán... Nemůže do Bright Harboru, pokud mě chytí nebo vyhodí. Všichni jste už dospělí. Nevím. Myslím, že už půjdu. A jo, myslím, že to je dobrý nápad. Měli bychom se odlepit. A myslím, že jsme zasmradili celou jídelnu. A nebylo by to poprvé. Chyběl jsi mi. Ty mě taky, kámo. Fascinující. Velice fascinující. Spousta vzpomínek, spousta zajímavých akcí. Zajímavé. Velice zajímavé. A musím říct, že zatím, když jsem čekal, že trošku se tam bude nějak řešit nějaký jakoby vývin příběhu nebo tak, tak se zatím neřeší úplně, ale
Spíš zatím připomíná fakt takový to poflakování po městě, poznávání starých lidí a zjišťování, co se stalo novýho. Ale zajímavý, čeho si fakt všímám, že všichni ti lidi, se kterými se mi stýká, tak spolu mají nějaký zážitky, dělali nějaký blbosti. A vlastně opravdu všichni tak nějak dospívají, že jo, jako mají tu tendenci občas něco takhle udělat, jako třeba teďka Greg, že chtěl něco ukrást. Ale jakože fakt dospívají a myslím si, že mi to strašně štve, že se sem vrátila s nějakou vidinou toho, že se vrací zase mezi starou partu a že to bude zase jako dřív. A vlastně ono to tak není, že zjišťuje čím dál tím víc, že ten starý doby asi už nevrátí, nebo nevím, mám z toho takový zatím dojem a pocit. A no, uvidíme, co se bude dít dál. Nicméně, já tedy ukončím tohle epizodu, zase byla trochu delší, než jsem čekal, teda, ale jo, teď jsem se za toho zamotal. No, prostě byla delší, než jsem původně plánoval, ale jak říkám, nechtěl jsem to přerušovat, celkem se mi líbí tady ten styl, jakože ráno vstanem, večerem spát a to je epizoda. Takže uvidíme, co bude dál. Já vám děkuju, že jste se dívali a doufám, že to vás tahle epizoda zase bavila. A jsem dost zvědavý, co přinese další epizoda. Mějte se fajnově, užijte si zbytek dne a zatím čau.